Dobrý den, vážená poroto, dámy, pánové, mé jméno je Martin Čmel, jsem z gymnázia Jiřího Volkra v Prostějově a dnes bych vám rád představil svou letošní práci SOČ s názvem Dynamický rozptyl světla. Práce spadá do fyzikálního oboru optika. Jistě víme, že optika už není jen o zrcadlech a dalekohledech, ale v dnešní době se věnuje i mnohem složitějším problémům, jako je například analýza nanočástic a určování jejich velikostí. To dokáže i mnou sestavená aparatura, která funguje na základě metody dynamického rozptylu světla, zkráceně DLS z anglického Dynamic Light Scattering. Nyní se stručně zmíním o osnově své prezentace. Prvně budu mluvit o cíli práce, tedy sestrojení funkční metody, aparatury. Dále popíšu důvod, proč jsem se metodě DLS věnoval a k čemu nám znalost velikosti nanočástic v praxi vlastně je. Dále popíšu princip a fungování vlastní metody dynamického rozptylu světla. Uvidíte schéma experimentální aparatury a její finální podobu. Dále zmíním konkrétní výsledky experimentu a aparaturu srovnám s komerčně používaným přístrojem. Na závěr nastíním další nápady a možnosti na úpravu metody DLS za cílem zvýšení její přesnosti. Cílem práce samozřejmě od začátku bylo sestrojení funkční aparatury, která bude schopna na základě metody DLS analyzovat velikost nanočástic. Znalost velikosti nanočástic je užitečná v nanotechnickém průmyslu a dále také v medicíně a farmacii pro výrobu léků. Proč se snažím postavit novou aparaturu, když můžu použít komerčně používaný přístroj? Existuje totiž řada různých nápadů a teorií, jak metodu DLS zpřesnit. K testování těchto nových nápadů je však potřeba modifikovat přístroj po stránce hardwaru i softwaru. To je u zakoupeného komerčního přístroje poměrně obtížné. Proto jsem sestrojil vlastní experimentální aparaturu, kterou mám plně pod kontrolou a můžu s ní případné nápady a teorie testovat. K vlastní metodě dynamického rozptylu světla. Při DLS svítíme laserem do roztoku, ve kterém jsou zkoumané nanočástice. Pro lepší znázornění zesvítím laserem do roztoku mléka. Nanočástice začnou rozptylovat světlo z laseru do všech okolních směrů. Proto vidíme v roztoku mléka paprsek laseru. Při DLS sledujeme množství rozptyleného světla na konkrétním úhlu. V našem případě se jednalo o 90 stupňů. Částice v roztoku se pohybují v důsledku Brownova pohybu. Malé částice se pohybují rychle, proto také množství rozptýleného světla na tom daném úhlu se v čase rychle mění. Velké částice se pohybují pomalej, proto se množství rozptýleného světla na daném úhlu v čase mění pomalej. Nyní víme, jak velikost částic souvisí se změnami v množství rozptýleného světla. Vlastní informaci o velikosti částic však získáme až z křivky tzv. Autokorelační funkce. Autokorelační funkce vzniká srovnáním množství rozptýleného světla v konkrétních okamžicích, v různých časech. Pokud srovnáme signály po krátké době, budou si ještě podobné. Čím však bude doba, po které signály srovnáváme, delší, tím budou signály více odlišné, až budou nakonec úplně rozdílné. Tak tedy vzniká křivka autokorelační funkce, která vlastně vyjadřuje podobnost mezi srovnávanými signály. U malých částic, kde se množství rozptýleného světla mění v čase rychle, si dva srovnávané signály nejsou dlouho podobné a proto autokorelační funkce klesá již po krátké době. U velkých částic, kde se množství rozptýleného světla v čase mění pomalu, jsou si dva srovnávané signály déle podobné a proto autokorelační funkce klesá až později. Z autokorelační funkce jsme schopni vyhodnotit tzv. Difúzní koeficient, který charakterizuje rychlost pohybu částic v roztoku. Po dosazení difúzního koeficientu do Stokes-Einsteinova vztahu jsme schopni spočítat již finální velikost částic. Vidíme zde částice s konkrétní velikostí a zastoupení těchto částic v roztoku. Při metodě dynamického rozptylu světla se analyzují částice o velikosti od 1 nanometru do 1000 nanometrů, tedy například proteinové roztoky, agregáty nebo různé polymery.
Výhodou metody DLS je fakt, že je neinvazivní, že vzorek se při ní žádným způsobem nepoškodí. Nyní k vlastní aparatuře. Na prezentaci vidíme schéma experimentální aparatury. Z laseru bylo světlo vedeno do vzorku, kde se rozptýlilo do všech okolních směrů. My jsme na úhlu 90 stupňů detekovali množství rozptýleného světla. Rozptýlené světlo bylo zachytáváno optickým vláknem a vedeno do detektoru. Z detektoru byly pak data vedeny dále do počítače, kde byly zpracovány. Zde již vidíme reálnou podobu aparatury. Jak jsem zmínil, světlo bylo z laseru vedeno do vzorku, poté rozptyl sledován na úhlu 90 stupňů. Optickým vláknem bylo rozptylné světlo vedeno do detektoru a z detektoru pak dále do počítače, kde byly data zpracovány. Celá aparatura byla při měření překryta černou plachtou, aby se zamezilo přístupu okolního světla z laboratoře, které by mohlo měření zkreslit. K vlastním výsledkům. Aparaturu jsem testoval při různém nastavení, abych zajistil co nejefektivnější měření. Zjistil jsem, že při použití silnějšího laseru dojdu k přesnějším výsledkům. Dále jsem srovnal optická vlákna s různou velikostí jádra. Zjistil jsem, že optická vlákna s menší velikostí jádra produkují přesnější výsledky, protože jsou u nich výraznější změny v množství rozptýleného světla. Na druhou stranu, u malých optických vláken je množství detekovaného rozptýleného světla také malé, a to na druhou stranu znepřesňuje měření. Proto jsem jako kompromis zvolil středně široké vlákno. Dále jsem srovnal stejný vzorek při různých koncentracích, abych zjistil, zda se výsledky při různých koncentracích neliší a nelišily. Přitom jsem se dostal také na nejnižší nutnou koncentraci vzorku v roztoku, při které získáme ještě poměrně přesné výsledky. Dostal jsem se na hodnotu až k 1:100 milionů u roztoku mléka a destilované vody a až u této hodnoty se začaly výsledky výrazně lišit. Dále jsem na závěr úspěšně porovnal aparaturu s komerčním přístrojem, tomu se budu věnovat více na tomto slajdu. Komerčním přístrojem byl Zetasizer Nano ZS od společnosti Malvern Analytical. Přístroj vypadal takto, vypadá sice kompaktněji než naše aparatura, ale neznamená to, že musí přinášet vždy přesnější výsledky. Srovnávaným vzorkem byly latexové nanočástice, které měly danou velikost. Měl jsem 3 typy těchto nanočástic o 3 různých velikostech a každou velikost jsem nařadil ve 3 různých poměrech. Celkem jsem měl tedy 9 referenčních vzorků, jejichž výsledky srovnávám v tabulce. U nízkých koncentrací se výsledky mé aparatury a Zetasizeru téměř nelišily. U malých částic byly výsledky mé aparatury dokonce přesnější. Problém nastal až u částic u vzorků s vyšší koncentrací, konkrétně u vzorku D a G, u kterých výsledky vyšly nepřesně. Tuto nepřesnost si vysvětlují možností vícenásobného rozptylu světla, která nastává v koncentrovaných vzorcích. Při tomto jevu vychází výsledná velikost částic menší než ve skutečnosti, což by odpovídalo i mému měření. Pokud bych měl práci shrnout, podařilo se mi postavit funkční aparaturu, která je schopna na základě metody dynamického rozptylu světla analyzovat velikost nanočástic. Výsledky aparatury jsem porovnal při různých nastaveních a úspěšně jsem aparaturu srovnal s komerčně používaným přístrojem. Hlavní výhodou mé aparatury je fakt, že ji můžu dále upravovat. Jak jsem na začátku zmínil, existuje totiž velké množství různých nápadů a teorií, jak metodu DLS dále zpřesnit. Jedná se například o modulaci pohybu částic akustickými vlnami nebo modulaci pohybu částic s magnetickým polem. Pokud se podaří takto částice rozkmitat na dané frekvenci, zvýší se citlivost metody DLS a tím zpřesní měření. Analýza částic lze samozřejmě zpřesnit i například přidáním silnějšího laseru nebo použitím více detektorů. Zajímavé by byly jistě výsledky také u vzorků, ve kterých je více částic různých velikostí. U komplexních vzorků máme také nápady na využití metod strojového učení. Tímto bych vám chtěl poděkovat za pozornost. Pokud byste měli jakékoliv dotazy,
milé rád vám je zodpovím. A samozřejmě bych chtěl poděkovat také magistru Robertu Stárkovi a doktoru Miroslavu Ježkovi za pomoc a zrealizování práce a také za umožnění přístupu do laboratoře kvantové optiky na Univerzitě Palackého v Olomouci. Děkuji a nashledanou.